Já vám přeju krásný den, a zdravím vás z živého vysílání, které probíhá živě z Vietnamu. Sedím přímo na začátku pralesa, to znamená, je možný, že v průběhu vysílání za námi se přijde někdo podívat, což může být jak langur, tak chipman, veverka, může to být ale i had. Včera se dostavil i ještěr, takže uvidíme, třeba budeme mít štěstí a nebudu muset s vámi tyto okamžiky sdílet jenom přes Instagram. Já vám přeji do Čech ještě jednou krásný den a poprosím vás na úvod tohoto vysílání, abyste mi teď napsali do komentáře, jestli mě dobře slyšíte a jestli mě vidíte, jestli to spojení funguje, jestli nějakým způsobem se nezasekává a tak dále a tak dále, aby ho potom mohla pro vás umístit v záznamu na YouTube. Takže počkám na vaše komentáře, že naše spojení funguje a mezi tím vám řeknu o novinkách, které se dějí v Detoxikuj život. První věc je kniha, neboli kniha, která vás povede k akci s názvem Cesta k mému majáku, je již v procesu. Bude vycházet na přelomu září a října a v předprodeji bude na mém webu od příštího týdne. Pokud tedy chcete knížku Cesta k mému majáku, stejně třeba jako ostatní, v prvním vydání, včetně mýho autorského dopisu a samozřejmě originální záložky, tak si ji pořiďte v tomto předprodeji, který bude na webu a samozřejmě ji dostanete dřív, než bude kniha distribuovaná plošně do knihkupectví po celé České republice. Takže pokud chcete knížku Cesta k mému majáku, budete moc již příští týden si ji objednat a budete ji zkrátka držet v ruce jako první. A já pevně věřím, že tato kniha pro vás bude mít zásadní význam. Zásadní význam v tom, že pokud jste četli první maják, nebo pokud jste četli Luny z Luna nebo Detoxikuj život a máte pocit, že víte už, co chcete ve vašem životě změnit, nebo máte pocit, že už jste se na tu cestu vydali, ale tak nějak zarucítíte, že to není úplně ono, že byste zkrátka potřebovali do toho výčlápnout, že byste zkrátka potřebovali vedení, že byste jakoby potřebovali někoho, kdo vás udrží na cestě, tak od toho je přesně Cesta k mému majáku, protože není to úplně klasická kniha, ale je to kniha s přesahem, je to kniha, kam si budete moct psát poznámky, vlastně byste měli si psát poznámky. Je to kniha, která nějakým způsobem bude energeticky vás propojovat se mnou a vůbec s celou energií tohoto projektu. Takže pokud vnímáte, že český podzim je pro vás tím obdobím, které může být pro vás složitějším, anebo naopak právě tím obdobím, kdy začnete mít čas, protože se budou u nás krátit dny, na něčem pracovat, tak neváhejte a určitě se na můj web příští týden podívejte. Tak, já se dívám, že píšete, že vidíte, že slyšíte a zdravíte, já taky zdravím, kamkoliv jenom vás zaválo letošní léto a pevně věřím, že si dnešní vysílání se mnou užijete, stejně tak jako já s vámi. Ještě jedna věc, ptáte se na trička, která vyjdou v první v dětské kolekci. Je to na motivy knihy Luna z Luna, jsou tam moje osobní citace, která doplňují tyto ilustrace. Myslím, že se trička opravdu povedly. Pokud nemáte Instagram a nemohli jste je vidět, tak já je zkusím ještě jednou přesdílet do příběhu tady na Facebooku během dneška. Každopádně knížka jsou teď v procesu výroby. Mně velmi dlouho trvalo trička vybrat, protože jsem chtěla triko, které může nosit každé dítě v tom smyslu, že bude naplňovat i moje zásady, protože primárně teď testují moje děti, které v nich chodí každý den a já je pořád dokola peru a drhnu je i v ruce a dávám je i vyprat, abych zkrátka viděla, jak všechno funguje, jak funguje potisk, jak funguje to, co zkrátka mi přijde, že by fungovat mělo. Trička jsou z ekologické bavlny,
budeme je mít prozatím v 5 nebo v 6 barvách. Vím, že bude bílé, černé, zelenkavé, růžové, krémové a myslím šedé. A máme prozatím 7 motivů a máme velikosti od 3 let až do 14 let, ale z mého pohledu už tu velikost 3 až 4 roky můžou nosit děti od 2 let, pokud nejsou úplně drobné, protože zkrátka jen to tričko mají volnější a poroste společně s nimi, tak jako to dělám u mojí dcery. Takže pak záleží na vás, jakou velikost zvolíte. Každopádně trička jsou v procesu a celé by to mělo být opět u mě na webu, dostupné zhruba za 2, maximálně za 3 týdny. Tak, to jsou informace na začátek, které se netýkají dnešního vysílání, o které jste si psali. Téma dnešního vysílání bude vaše přesvědčení, která se týkají peněz a hojnosti. Řekneme si jednu velmi, ale velmi účinnou, až zázračnou metodu, díky které se můžete neprospěšných přesvědčení ohledně finančních prostředků zbavit, a zároveň vám vysvětlím, jak to souvisí i s vnitřní silou a s vaším energetickým polem. Protože pokud si řekneme hojnost, tak už na toto téma vyšlo tolik článků, tolik textů a tolik videí, že mi to přijde úplné kliše. Jo, znova a znova a znova omílat něco, co je pro vás kdekoliv dostupné. Takže dneska si řekneme pár věcí, které zkrátka s tímto tématem souvisí, a hlavně si řekneme pár věcí, díky kterým se opravdu můžete dobrat k výsledku. Takže já vás ještě jednou vítám na tomto vysílání. Mimochodem, tady u nás už je pozdní odpoledne. Myslím si, že v Čechách u vás by mohlo být ještě dopoledne, jestli teď narychlo dobře počítám, a máte víkend, takže věřím, že kdo bude moct, tak se připojí a eventuálně si toto vysílání pustíte se záznamu. Ještě bych vás jednou poprosila, jenom mi napište do komentářů, jestli musím mluvit hlasitěji, jestli to je slyšet, protože tady opravdu těch ruchů kolem mě je velmi hodně. Tak jestli mě uslyšíte, protože nemám s sebou mikrofon, a chci vědět, jestli zkrátka to bude potom i v záznamu mít pro vás smysl. Takže jestli teď tady někdo jste, tak mi jenom prosím napište, že jsem slyšet a že ten zvuk je v pořádku. A já vám mezi tím ještě odpovím na otázku, jaká zvířátka tady denně potkáváme, protože na to se ptáte, ptáte se na Messengeru, ptáte se všude. Každopádně jsou tady languři, jsou tady obrovský opice, které opravdu mají nad metra, jsou nádherné. Já jsem s váma sdílela ve stories, doufám, že jste je viděli. Každopádně chystám pro vás i textový příspěvek na Facebook, takže určitě je uvidíte. Jsou tady hadi. Potkáváme je tady každý den. To znamená, kdo nemá rád hady a někdo mu říká, že může přijet někam do tohoto prostoru a žádného nevidět, tak je to asi o štěstí, ale my je vídáme každý den, vídáme i bojgy, to znamená, vídáme hady, které nějakým způsobem vidíte na stromě a najednou obrovským plavným skokem se ten had řítí jakoby vzduchem a zachytí se a jede znova dál. Vídáme hodně ještěrek, ještěrů, varanů, veverek, vídáme i různé druhy ještěrek, které mění barvu, což já jsem si doteď myslela, že to je jenom u chameleonů, ale zřejmě není, protože zrovna včera, a tu s váma pak nazdílím, jsme potkali ještěrku, která vypadala jako větší klasická česká ještěrka a měla úplně tyrkysovou hlavu, a během chvíle, kdy nějakým způsobem jsme ji pozorovali a ona dvakrát se někam posunula a měnila prostředí, tak změnila barvu přes zelenou až do úplně šedý barvy a pak z ní byla úplně nenápadná ještěrka. Jo? Takže jsem zjistila, že i ještěrky umí měnit barvy, což jsem teda vůbec nevěděla. Takže každý den přicházíme na něco novýho. Ptáte si, jestli se bojíme. Nebojíme. My to milujeme a cestujeme takto celý život. Já i můj muž a i děti, protože ty jezdí od malička, takže tam můžu opravdu říct celý život.
a milujeme to a snažíme se nějakým způsobem splývat s tím prostředím, prospěšně uvažovat, a když jdeme přímo do pralesa, tak chodíme s místním tady průvodcem, takže si myslím, že prostě to nebezpečí není rozhodně větší, než máte u nás třeba na silnici za volantem auta, když se řídíte po D1. Takže to jsou takové moje pocity, moje sdílení. O tom to dnešní vysílání úplně být nemá. Pokud by vás zajímalo víc, pokud vás zajímá opravdu víc cest, i o tom, jak to děláme s malými dětmi, protože my opravdu s nimi prožíváme naprosto všechno, co lze, tak mi napište do komentáře, že by vás to zajímalo, a já určitě odvysílám toto téma zvlášť a myslím, že to bude mít pro vás pak větší hodnotu, protože můžu zmiňovat i věci, které lze nazvat praktickými typy a které pak můžete použít na letišti, v letadle, které můžete použít kdekoliv se budete nějakým způsobem posouvat. Tak. Takže ještě jednou vás vítám na tomto vysílání a přeju vám krásný den do Čech. Téma, které jsem si pro dnešek připravila, je hojnost. Nebo připravila, je to téma, které mi přišlo dneska nad ránem, kdy mi vlastně došlo, že to je téma, které opakovaně, ale opakovaně chcete slyšet. Já jsem vysílala už několik vysílání o hojnosti. To znamená, ten postup anebo vysvětlení toho procesu už určitě na mém YouTube, ale i tady na Facebooku najdete. Každopádně zřejmě to nejde úplně každému uchopit tak, jak byste si přáli nebo jak byste si představovali, protože je to stále téma, které vás eminentně zajímá, o které vehementně píšete, na které se zkrátka ptáte a kterému se tedy dneska znova budu věnovat. Když se zamyslíte nad svou vnitřní energií, když se zamyslíte nad tím, na co každý den myslíte, když se zamyslíte nad tím, co ve vašem životě děláte, jestli vás to naplňuje, jestli vás to baví, jestli i ve chvílích, které se můžou jevit jako komplikované, si udržíte dobrou náladu anebo prospěšné nastavení mysli, protože vnímáte, že nad tím je ta nadstavba, která vám říká, že to je vaše cesta, že vás to baví. Když se zamyslíte nad tím, jak vnímáte hojnost, když se zamyslíte nad tím, jak vnímáte životní štěstí, tak věřím, že na všechny tyto věty dovedete dát dokupy nějakou relevantní odpověď. Teď vás poprosím, abyste se zamysleli nad tím, co vnímáte, když řeknu peníze. Napište mi, prosím, teď do komentáře váš první pocit. Jaký máte pocit? Máte pocit hojnosti, nedostatku, máte pocit kritičnosti, třeba finanční situace, máte pocit úzkosti, sevření, radosti, nadšení. Jaký máte první pocit, když slyšíte slovo peníze? Co s ním máte spojené? Co máte ve svém programu, dá se říct, ve svém podvědomí? Napište mi teď do komentáře, co vnímáte, když slyšíte slovo peníze. Když se zkrátka mluví o penězích, ne o hojnosti, o penězích. Co vnímáte? Píšete, koukám, prostředek pro uspokojení potřeb, strach, pomoc ostatním, svoboda. Já bych vám chtěla říct, že mnoho lidí, kteří nějakým způsobem se zaobírají energetickým nastavením a svým mindsetem, tak nedochází jakoby k výsledku v hojnosti jenom ze dvou důvodů. A to bude dneska zásadní sdělení a o tom budeme hovořit. Ten první důvod je ten, že když vnímáte hojnost, tak primárně vnímáte peníze. A když vnímáte peníze, tak primárně vnímáte všechny ty negativní informace nebo informace indicie, které se vám vyjeví, když to slovo cítíte a slyšíte, když ho naciťujete. Jo? To znamená, třeba někdo by řekl peníze a vy byste mohli říct
to je to, co chci, nebo je, ty nemám. Jo, prostě je tam takové to první, co vlastně přijde, když se o těch penězích nějakým způsobem mluví. A ve chvíli, kdy máte problém s naciťováním slova peníze, tak se nedostanete dál, protože energie působí tak, že to, jak jste energeticky naladěni k určitému aspektu, tak to vytváříte, ať už vědomně, anebo nevědomně. Pokud já řeknu slovo peníze a pokud vy si pod hojností představujete slovo peníze a to slovo s vámi nevibruje na radostné úrovni, na úrovni nadšení, ale naopak na úrovni strachu, že nebudou, strachu, že o ně přijdete, strachu, že je nevyděláte a tak dále, tak vy, byť nevědomně a vy, byť to nechcete, vytváříte znova a znova a znova tuto vibraci. To znamená, do vašeho života přicházejí nové a nové a nové zkušenosti, které potvrzují tento vibrační aspekt, který vy máte ve svém podvědomí. Jo? To znamená ten strach, úzkost, nejistotu, takovou tu nezabezpečenost a tak dále a tak dále. Proto ta první věc, o které bych dneska chtěla mluvit, je, jak se tohoto rychle a účinně zbavit. Protože přeprogramování nějakých negativních a neprospěšných nastavení může být pro mnohé z vás běh na delší trať. A co si budeme povídat, pokud nemáte vedle sebe někoho, kdo vás zkrátka vede, kdo vás nějakým způsobem podporuje, kdo vás inspiruje, kdo vám dodává sílu, kdo vám dodává vnitřní jistotu, tak čím je ta cesta delší, tím se zdá složitější, komplikovanější a taková ta energie té chuti něco změnit jakoby vyprchává. Jo? To znamená, ta energie mizí. Já vždycky říkám, že se jakoby rozmělňuje. A proto pro ten začátek je nutný, abyste zvládli dvě věci sami, které budou ale fungovat rychle. Ta první věc je, že přestaňte, ale úplně přestaňte i ve svém podvědomí, i v duchu, když sami se sebou hovoříte, i se svým partnerem a tak dále, používat slovo peníze, pokud ve vás slovo peníze opravdu nevyvolává nadšení a radost, což se děje u málo koho. Jo? Pokud to tak nemáte, pokud ještě v této vibrační rovině nejste a chcete svou situaci změnit, tak přestaňte používat slovo peníze a musíte ho nahradit jiným slovem, pokud chcete přetnout tu energetickou vibraci, která ve vašem subjektivním pohledu se k tomuto slovu váže. To znamená, například si zvolte něco, co vám vyvolá úsměv na tváři, třeba mango. Jo? Pokud vy si teďko řeknete, že šťavnaté žluté mango jsou peníze a ve chvíli, kdy vy začnete uvažovat o penězích, začnete uvažovat o šťavnatém žluté mangu, tak vám nepůjdou ty negativní a neprospěšné vibrace, které máte, když používáte slovo peníze, automaticky k němu přiřazené, přidat na to mango. Jo? Vemte si, že dostatek všeho, včetně peněz a všeho, je všude kolem nás. A nedostatek, pozor, nedostatek, se projevuje pouze a jenom v materiální úrovni. To, co je pro život důležité, toho můžete mít vždycky dostatek a není to chytitelné v materiální úrovni. Nemůžete chytit do ruky lásku. Nemůžete chytit do ruky laskavost, nemůžete chytit do ruky celé zdraví, nemůžete chytit do ruky jakoukoliv interakci, která je navázána na naprosto zásadní životní proudy. Když si toto uvědomíte, tak v druhém kroku vám logicky přijde myšlenka, že peníze jsou na té materiální úrovni, to znamená na té nižší úrovni. Je to papírek, anebo je to mince, je to něco, co vymysleli lidé a je to něco, co má sloužit k výměně, něčeho za něco.
Když si tedy vezmeme, že peníze budete například vnímat jako žluté mango, tak ten druhý krok je, že peníze je třeba vnímat jako tu energii. A to se vám povede tak, a to i pokud jste racionálně založení, že pochopíte, že materiální věci jsou až poslední ve vesmírném řádu. Jo? To zhmotnění je poslední. Poslední. První je přání. Potom je proces tvorby. Potom je proces naladění se. A pak to přijde, ukáže se to v materiální rovině, ale vy už zase chcete něco jiného. Tak toto funguje. Pořád dokola. Většinou, když něco chcete, čím déle to chcete, tím to chcete víc, ale když to přijde, tak máte radost, pocit uspokojení nebo pocit vítězství, pocit čehokoliv, ale rovnou na tento pocit, budete-li k sobě upřímní, se váže nová touha, která znova jde nahoru a znova vás pudí k tomu, že si něco přejete. A takhle to má být, to je v pořádku. Teďko, jak to udělat, aby vám to tedy fungovalo s těmi penězi. Pochopte, že peníze jako takové jsou pouze tady v materiální rovině. Jo, to znamená, už jsme si to řekli, peníze jako takové nejsou energií. Potencovanou energií je to, co vidíte za těmi penězi. To znamená, proč je chcete? Položte si tu otázku a na rovinu si odpovězte. Chci auto, chci nový byt, chci cestovat do Austrálie, chci mít na řidičský průkaz, chci mít na oblečení pro děti, chci mít na, chci to. Odpovězte si konkrétně, protože dokud budete brát peníze, to znamená jako nejnižší energetickou vibraci, materiální peníze, který vymysleli lidé, jako něco důležitého a nesejmete z nich tu důležitost třeba tak, že si představíte, že chcete velký, ale velký žlutý mango. A dokud budete chápat, že vy si můžete přát peníze a že na to bude zdroj odpovídat, tak budete pořád stát na místě a nebudete mít nic. Nebo budete mít to, co s vámi vibračně ladí. A to je to, co teď vidíte kolem sebe. Je nutný, abyste pochopili zásadní věc. Energie peněz jako takových je energie z mého pohledu naprosto nicotná. Vy si musíte představit energii, která je za nimi. To znamená, proč je chcete? Odpovídejte si. Teď se mnou na hlas, nikdo vás tam neslyší. Pokud ano, jděte jinam. Chci tohle. Chtěla bych tohle. Přeji si tohle. Co chcete? Co za ně chcete? Vyjmenujte to. Pojďte, řekněte si alespoň 5 věcí. Napište mi do komentáře aspoň 3 věci, které chcete. Proč chcete peníze? Napište mi to. Já vám hned řeknu, co se bude odehrávat dál. Ve chvíli, kdy pochopíte, že energie peněz jako takových je z mého pohledu naprosto mrtvá, statická, vy se musíte dostat nad ní, to znamená do vibrační energie vesmíru, a to je vibrační energie pocitů, vašich emocí, vašeho prožívání, vašeho vnitřního tady toho stavu. To znamená, pokud chci peníze, a odpovím si, protože chci jet do Austrálie, chci mít na to bydlet v penzionu, chci mít na to si tam pronajmout auto, chci mít na to, odpovídám konkrétně, tak jste pořád ještě jenom na začátku té cesty. Protože hned potom, jakmile si to všechno vyjmenujete, musíte si odpovědět, jak se pak budete cítit. Jak se budete cítit, když budete moct zítra jít a koupit si letenky do Austrálie. Jak se budete cítit, když budete moct zítra si koupit byt? Jak se budete cítit, když budete mít dostatek peněz na oblečení pro děti? Jak se budete cítit, když budete mít dostatek peněz na to, abyste si mohli pořídit dům snů? Rozumíte, každá ta touha je originální, každý chce něco jiného. A to, co je pro jednoho wow, to je pro druhého nic. Takže vy se zaměřte na sebe, na svůj subjektivní pocit, na svůj subjektivní stav a odpovězte si, co je za pocit za tím, co chcete. Jo? Takže představte si obrovské žluté mango. Pojďte, představte si obrovské žluté mango. Zavřete oči a představte si ho. A teď si představte, jak voní a jak vypadá.
a představte si, že ho nakrájíte. Jo? Nakrájíme společně obrovské žluté mango. A ve chvíli, kdy to máte, máte nakrájené ve své představě, pokud máte s představou problém, klidně to video zastavte a jděte si to mango koupit do obchodu a pokračujte dál normálně, reálně. Oloupete ho a nakrájíte ho, abyste si to uměli představit. Protože ta představa vždycky začíná na začátku toho procesu. Jo? Není to o tom, a to vám řeknu na konci. Takže jakmile máte to obrovské žluté mango, vy jste si ho nakrájeli na kousky. Jo? Zavřu oči a teď vím, jak voní, jak vypadá. A teď si představte, že každý ten kousek vyměníte za něco, co chcete. Jo? Jeden kousek vyměníte za řidičský průkaz nebo za autoškolu. Jeden kousek vyměníte za potřeby pro děti. Jeden kousek vyměníte za masáž pro sebe. Jeden kousek vyměníte za nové auto. Jeden kousek vyměníte, co potřebujete, co chcete. A jakmile si to představíte, tak projděte mentálně tím procesem, kdy jeden kousek toho manga vyměníte za tu danou věc a vy si musíte představit, že odevzdáváte ten kousek, ta věc vám přišla do života a jak se cítíte? Jak se cítíte, když se to stalo? Mohli jste si to koupit, mohli jste si to dovolit, mohli jste někam odjet. Zkrátka, teď se to stalo. Musíte si to umět představit. Představte si to jenom jako pocit. Teď zrovna máte to, po čem toužíte. Vyměnili jste to za kousek obrovského, krásného, žlutého manga a máte to ve vašem životě. Jak se cítíte? Pokud ten pocit si budete umět představit, pokud tím pocitem projdete, stačí půl minuty, ideálně je natáhnout to na minutu. Děj se, co děj, představovat si to furt dokola. Tak ty vaše vibrace budou se zvedat. Jakmile se vaše vibrace bude se zvedat, tak všechno, co aktuálně bude přicházet do vašeho života, musí být vždycky v harmonii s tou vibrací. To znamená, čím déle udržíte tu vibraci nahoře, tím více do vašeho života budou plynout věci, které vibrují nahoře, to znamená věci, o kterých jste si mysleli, že to nejde nebo že to nejde tak rychle. Jo? Zkrátka se to nějakým způsobem, a přestaňte zkoumat jakým, povede. Pokud si něco neumíte představit, a hlavně pokud si neumíte představit, že už se to stalo, tak to nemůže přijít do vašeho života. Zdroj nereaguje na to, co si myslíte. Zdroj nereaguje na to, co nemáte. Zdroj nereaguje na to, co chcete, pokud to neumíte procítit. Zdroj reaguje na to, co cítíte. Proto vždycky říkám, že v každé jedné situaci, kdy vám není dobře a kdy vám něco chybí, kdy zkrátka něco ve vašem životě postrádáte a máte pocit, že už se to nemůže zlepšit, tak vždycky záleží na tom, jestli umíte tancovat na vlastním hrobě. To znamená, jestli umíte tancovat v uvozovkách tím myšleno, vytvořit si výbornou náladu, vibraci, když je vám nejhůř. Pokud toto dokážete a pokud na toto se budete koncentrovat každý jeden den, tak vám bude každý den lépe a lépe. Do vašeho života budou přicházet další a další úžasné zkušenosti. Do vašeho života budou přicházet zázraky, které si ani neumíte představit. Jinak tady máme první návštěvníky, tady máme ještěra a tady máme ptáčka. Tak čekám, jestli někdo z nich přijde k nám blíž. Každopádně, chtěla jsem vám říct, pokud máte pocit, že vaše situace je naprosto nesnesitelná. Například máte dluhy. Máte pocit, že je budete platit další 20 let.
máte pocit, že máte práci, ve které dostáváte málo peněz a tudíž je budete platit snad až do smrti. Máte pocit, že kvůli tomu se nikdy nikam nepodíváte, nikdy si nic nekoupíte a budete živořit. Pochopte teď jednu zásadní věc. Pokud máte tento pocit, tak to tak bude. Pokud jste ochotni teď hned tento pocit propustit, tak se vaše situace může měnit. Pro vás je důležitá jedna jediná věc. Pochopení toho, že kdykoliv můžete vibračně váš stav změnit a tudíž umožnit, aby do vašeho života chodily nové příležitosti, nové možnosti, noví lidé, nové nabídky a tak dále a tak dále. A je jenom na vás, jestli pochopíte i to, že se musíte ale s tímto energeticky sladit. To energetické sladění je o tom, že zkrátka pochopíte, že je nutný nechat to, o čem jste přesvědčeni, že vás trápí být, a pochopit, že to, co vás trápí, není tam venku, ať je to, co je to, ať to na vás působí jakkoliv, ale že to je tady u vás uvnitř. Víte, já opravdu vím, o čem mluvím, jo? Protože v těch různých situacích jsem ve všech byla. I by se mi špatně hovořilo o něčem, co jsem neprožila. Každopádně jsou věci, které je nutné si zvědomit. A ta zásadní, ta nejzásadnější je ta, že to, co vás tíží, bolí, stresuje a trápí, není to, co si myslíte, že to je. Nejsou to ty dluhy, věřte mi. Není to to, že nám někdo odešel, že už tady není. Není to to, že nás někdo opustil. Není to to, že něco nemáme. To, co nás opravdu trápí, je to, jak se cítíme my tady uvnitř. Ty okolnosti jsou zástupné atributy, na které zkrátka ukazujeme, protože jsme tak byli naučeni, že to, co je kolem nás v tom daném prostoru, by mělo určovat naše rozpoložení. Například moje rozpoložení by teď měla určovat třeba ta příroda za mnou nebo ta příroda přede mnou. A například spousta lidí by řekla, tady by se každý člověk musel cítit skvěle. Ale není tomu tak. Pokud někdo bude vnímat strach ze všech těch živočichů, který tady jsou, kousek ode mě, tak se tady nebude cítit skvěle. Pokud někdo má přesvědčení, že tady se mu něco stane, tak se tu bude cítit hrozně. Pokud někdo má po rozchodu a má pocit, že za to může jeho partner, tak tady může sedět měsíc a taky se tu nebude cítit dobře. Je to o tom, máme tady kamaráda, vidíte? Tady. Je to o tom, co vy máte tady uvnitř. A vy si to můžete kamkoliv odvést sebou. V jakýchkoliv podmínkách můžete změnit to, co vy máte uvnitř. Pokud tomu věnujete vaši sílu, pokud na to se budete koncentrovat, pokud pochopíte, že ten vnější svět už je jen odrazem toho, co vy jste tady dávno měli, tak se začne všechno ve vašem životě měnit na všech úrovních. To znamená, přijměte to, zkuste to přijmout. Napište mi, jestli je to pro vás rozumitelný a napište mi, jestli to chcete zkusit. Jestli to opravdu zkusit chcete. A já vám něco řeknu. Pokud vy máte z něčeho strach a ten strach je natolik zásadní, protože je někde ve vašem podvědomí, že ovlivňuje vaše pocity, když na to myslíte, primárně si to jinak pojmenujte. Pokud máte strach z toho, že něco špatně dopadne, tak si to taky jinak pojmenujte. To, co vás nejvíc děsí, si pojmenujte nějak legračně. Malina nebo opice. Rozumíte, to je jedno. Jo, mně se osvědčilo, když pracuji s mými dětmi, používat to mango. Je to úžasná věc, protože ho milují. Ale každý z vás to má úplně jinak. Použijte něco, co vám přijde prostě takový legrační a z čeho nemáte negativní pocit.
A kdykoliv se začnete tím zaobírat, protože naše mysl, když nejste v přítomném okamžiku, což mnoha lidem dělá problém, tak jede a jede a jede, tak si okamžitě přepněte na tu věc. To znamená, třeba se budu děsit rozchodu nebo děsit se nevěry. A kdykoliv já si vzpomnu na nevěru, tak uvidím velký zelený strom. Jo, představím si obrovský zelený strom. A zkuste to. V tu chvíli, v tu jedinou sekundu se změní váš pocit, protože vy máte obavy z nevěry. K tomuto slovu máte vztáhlých spoustu negativních myšlenek, které jste tam nabalili různým neprospěšným uvažováním, zkušenostmi a nevědomým vytvářením, které proběhlo doteď ve vašem životě. Pokud ale přijdete na to, že nevěra je jenom slovo, bohužel obalené obrovským obalem negativních myšlenek a proto vás to tolik trápí, tak to dokážete pustit a příště, když si vzpomenete na nevěru, tak než by vůbec jste to nastartovali, tak si tam dáte to slovo, které si přiřadíte k tomuto strachu. Takže třeba velký zelený strom. No, když si řeknete, děsí mě velký zelený strom, už vám to půjde hůř dostat se do toho strachu. Když si řeknete, teď mě děsí s mým partnerem velký zelený strom a začnete uvažovat nad velkým zeleným stromem a dáte mu na chvíli koncentraci, tak zjistíte, že vám to nejde se dostat do těch pocitů, které máte spojené se slovem nevěra. Jo? To samé je se vším ostatním. Pokud máte strach z nedostatku peněz, což je dnešní téma, tak místo toho, abyste si pořád říkali, že je nemáte, že je nedostatek, že je mít nebudete, že budete chudý, že nebudete mít co jíst a tak dále, tak si ze slovem peníze pojďme spojit třeba to mango, a nebo jablko, a nebo opici, to je jedno. A ve chvíli, kdy zkrátka začnete takto uvažovat a řeknete si, budu mít nedostatek a řeknete si, bude nedostatek opic a začnete si představovat jednotlivý opice a na chvíli se koncentrujete na tady to slovo, na význam tohoto slova, tak to spadne. Spadne to jak domeček z karet. A vy z tohoto bodu, z toho legračního bodu, dalo by se říct, se budete moc krásně odrazit do vytváření hojnosti. To znamená, místo peněz a nedostatku si představíte opici, představíte si, jak skáčou, k opicím vám asi nikterak nedostatek moc ladit nebude. A ve chvíli, kdy budete teda s opicema, aspoň minutu, tak si začnete představovat, co si opravdu přejete, co chcete. Co chcete, kdyby nedostatek, o kterém vy jste teď bohužel přesvědčeni, nebyl? Co si přejete? A jakmile to budete mít, tak si představte ten pocit, že už se to děje. Jo? Jde to velmi rychle. Já touto metodou pracuju každý den v maličkostech s mými dětmi a jsou to neuvěřitelné bytosti. A musím říct, že můžete touto metodou pracovat jak sami se sebou, tak se svými dětmi, a taky s lidmi kolem vás. Protože například, pokud máte strach z toho, že vás seřve nadřízený a máte jít k němu do kanceláře a vy si řeknete, že strach z nadřízeného je měsíc, který svítí na obloze a budete si představovat, kdykoliv se tam budete blížit měsíc, který svítí na obloze a jak z něj máte strach, tak vám to bude připadat tak absurdní a dostanete se úplně do jiné vibrace, že to, co se mělo odehrát v té kanceláři, se celé změní. Ono se to promění, protože už to nebude pasovat k té nízké vibraci. Pokud já jdu někam se strachem, že mě tam seřvou, tak vás tam z 90% seřvou, protože ta vibrace toho očekávání a vibrace toho, co přichází, musí být v rovnováze vždycky. To znamená, pokud vás neseřvou tam, tak vás seřvou za hodinu jinde, třeba v obchodě. Takže zamyslete se nad tím, co svými pocity denně zvete do života a začněte opravdu vědomě pracovat na tom, že do vašeho života budete skrze jednoduchou techniku mango a techniku představování si pocitu, že už se to děje, že už to mám, měnit svůj život. Protože to je to, proč tu jste.
Víte, mnoho lidí má problém být tady a teď. My sedíme na kouzelném, krásném místě. Konečně, například přijedete někam na dovolenou, nebo si koupíte byt, po kterém jste toužili, nebo si ho pronajmete, to je jedno. A teď tam sedíte třeba na vytoužené sedačce, kterou vám zrovna přivezli, a zjistíte za pár dní, že se necítíte lépe. Pokud vy vibračně to nezměníte, tak to nikdy nebude dlouhodobě fungovat. Proto potom pořád po něčem toužíte a máte pocit, že se musíte něčím zabavit, mít z něčeho radost, uspokojit nějakou potřebu pořád, protože chcete ten dobrý pocit. A ten dobrý pocit nikdy s váma nezůstane, pokud na něj nejste naladěni vibračně. On přijde a zase odejde, přijde, odejde. A vy se cítíte takhle, pořád dokola. A ne, to není život, a ne, to není normální. Normální je se zaměřit na to, jak změnit svůj vnitřní stav, abyste se mohli cítit dobře pořád. A tím dobře nemyslím, že se ve vašem životě neodehraje nic, co nechcete, nebo že se ve vašem životě neodehraje nic, co se vám úplně nemusí líbit. Tím cítit se dobře, myslím to, že ať se bude dít cokoliv, tak vy dokážete v té situaci najít něco k ocenění, udržet si dobrý pocit a potom do vašeho života můžou přicházet další a další situace, díky kterým máte opět dobrý pocit. To je ta vaše práce a to je to, proč tady jsme. Prožívat ten radostný pocit, ten dobrý pocit v každé jedné situaci, dokud do našeho života nebudou proudit pouze a jenom situace, z kterých tento pocit získáme automaticky. Takže pokud opravdu chcete ve vašem životě něco změnit, tak si to zkuste pustit ještě jednou a navnímejte toto vysílání, jak nejvíc to jde. Nazdílejte ho s lidmi, který z vašeho pohledu ho potřebují. A napište mi do komentáře, jestli se těšíte na cestu k mému majáku, a napište mi, jestli to pro vás bude kniha, díky níž přestanete tolik mluvit, ať už k ostatním, nebo sami k sobě, a začnete opravdu, ale opravdu, krok za krokem, s vytrvalostí a trpělivostí něco ve vašem životě měnit. Protože pokud si někdo myslí, že jde něco změnit hned, tak lze na té energetické úrovni ano. Ale aby se to projevilo tady, ve hmotě, v které žijeme a na kterou mnozí z nás jsou bohužel nejvíce zvyklí a nejvíce podle ní soudí svůj život, tak na to je zapotřebí čas. A bez vytrvalosti a trpělivosti se nelze dostat k ničemu, co má nějakou hodnotu. Sami víte, že když vám něco spadne do klína, že ta radost je velmi pomíjivá, velmi krátká, ale že když si za něčím jdete krok za krokem a na konci se vám to opravdu povede, tak ta radost nemá hranic. A o tom to celé je, o tom je celý ten proces. Pojďte si hrát, pojďte tuto hru se mnou hrát každý jeden den, aby i ve vašem životě se odehrál příběh, který budete chuť mi napsat. A věřte mi, že těch mailů od vás už mám spoustu a pevně věřím, že i na ně dojde, abyste mohli vzájemně se podpořit a inspirovat k nějaké akci. Takže to je k dnešnímu vysílání. Já doufám, že to bylo srozumitelné. Věřím, že to bylo pro vás srozumitelné. A mám pro vás ještě dvě otázky. Každý den tady v Asii cvičím nad ránem jógu. Špatné je, komplikací by pro vás mohlo být, že já chodím cvičit v 5:30 a to vy u vás máte kolem půlnoci v České republice. Ale přesto se chci zeptat, měl by někdo chuť v té ranní silné energii a v ritualizaci jógy přímo s lektorkou tady z Vietnamu, která vede komplexní jogové rituály, máte chuť si živě zacvičit s námi? Šel by někdo do toho? Protože pokud se vás sejde alespoň
50 a napíšete do komentáře, že byste do toho chtěli jít, tak já určitě na některé mé jogové sekvenci zkrátka zapnu živé vysílání a budete moct být nejen přítomni, ale opravdu si zacvičit tak, aby to pro vás mělo smysl. Protože jsou lidé zkrátka, kteří cvičí jogu, jsou lidé, kteří praktikují jogu a jsou lidé, kteří žijí stylem života, do kterého yoga zapadá jako pucle. Pak ten prožitek je mnohonásobně vyšší. Takže pokud byste chtěli tady z Yoga Pointu zažít tuto ceremonii a projít si celou tu hodinovou lekci a dovedete se povznést nad to, že u vás bude zkrátka kolem půlnoci, tak můžeme jít do toho společně. Takže to je teď moje nabídka pro vás. Napište mi, jestli se těšíte na cestu k majáku. Napište mi, jestli máte chuť si s námi zacvičit. Viděla bych to zhruba za 2-3 dny. Jestli pročtu vaše komentáře, tak bych vám dala vědět do textu k záznamu tohoto vysílání, který den by to bylo. A byla bych moc ráda, kdybyste byli přítomni a mohli jste i navnímat tu energii toho prostředí a i tu energii toho, když se probouzí prales. Je to něco úžasného. Takže to jsou věci, které jsem s vámi chtěla dneska sdílet a pevně věřím, že toto vysílání vám pomůže, že vám otevřelo další obzor a že ho pošlete dál. Já teďko se pokusím vzít telefon a ukázat vám tu nádheru. Takže takhle to tady vypadá. Doufám, že to uvidíte. Není to turistická oblast. Vidíte tady jenom rybářské lodě. Možná tam je nějaká malá výletní lodička. Ale jinak je to oblast opravdu, kde jsme v sepětí s přírodou, protože my hledáme klidná místo. Takže takhle to tu vypadá. Doufám, že jsem vám ten prožitek alespoň trošku zprostředkovala a budu se na vás těšit u živého vysílání zase za pár dní. Dám vám vědět na Instagramu, kdy to bude, a můžete se už zítra těšit po ránu na Facebooku tady na textový příspěvek, kde se trošku rozepíšu o věcech, které by pro vás opět mohly být důležité, pokud jim dáte šanci. Tak jo, takže já se s vámi loučím tímto krásným závěrem. Mějte se krásně a věřím, že přijdete i příště.